Rara avis. Bez arkýřového okna by klub nebyl klubem. Tato myšlenka mi prolétla hlavou, když jsem seděl v pohodlné kožené lenošce, jež byla v salonku pro návštěvníky členů klubu Diogenes, vyhrazena pro čestné hosty. Za skleněnými tabulemi mírně vydutého okna si to po chodníku rázovali, nebo se to tak aspoň jevilo, Londýňané urozeného i nízkého původu, pánové vysokého společenského postavení i kapsáři, muži ve vycházkových kabátech a dámy v sametových pláštích, koně zvedající nohy ukázkově vysoko i prašivá psiska. Rachotily tu povozy, některé předspané cestujícími, jiné s erbem svědčícím o urozenosti jejich majitele. Špeditéři pokřikovali na vozky, prodavači z plných plic vychvalovali své zboží a dámy, jejichž tváře se červenaly nejspíš nadměrnou vrstvou líčidel, se poněkud nepatřičně usmívali na kolem procházející pány. Považoval jsem se vždy za jakéhosi badatele v otázkách lidského pokolení. Tedy alespoň do chvíle, kdy jsem se seznámil se svým pozoruhodným přítelem, Sherlockem Holmesem, a jeho ještě pozoruhodnějším bratrem Mycroftem. Ten muž riskoval pokutu jen proto, aby se mnou mohl promluvit, řekl Mycroft Holmes a mocně se zakousl do sendviče s okurkou. Skutečně, náš případ bude pravděpodobně projednáván za nanejvýše trapných okolností výborem klubu. V Diogenes, bezkonkurenčně nejvýstřednějším klubu v Anglii, bylo pravidlem, že členové nesměli mezi sebou v soukromých místnostech říci jediné slovo. Konverzace byla povolena pouze v salonku pro návštěvníky. A v skutku toto označení mělo dát všem, které by v jakémkoliv jiném klubu označili za hosty, dostatečně důvěrně najevo, že v Diogénovi jsou považováni za něco jako infekci, již je třeba držet v karanténě. Podle toho mohu soudit, že jeho záležitost je nanejvýš důležitá. Důležitá je pro něj, můj milý Mycrofte, odvětil Sherlock Holmes. Nikoli nezbytně pro mě. Dopřál si doušek čaje a ani nepohlédl na spoustu sendvičů a čajových koláčků, jež přinesl stařičký číšník klubu. Ale pověz mi, co je ti o tomto tvém kolegovi z klubu známo? Nedávno zanechal své akademické profese a odešel na penzi, odvětil Mycroft. Neučil v Oxfordu, ani v Cambridge, jenom na nějaké menší univerzitě, kdesi na severu. Je archeologem, nikoli profesí, ale náruživostí. Tedy amatér, řekl Holmes a energicky pokývl. Což znamená, že je to buď génius, či diletant. V takových případech žádná střední cesta neexistuje. Jeho největší vášní je britská keramika a z toho důvodu se zúčastnil několika exkavací v nejrůznějších částech země. Mycroft si utřel masité rty do sněhobílého ubrousku. Sáhl do kapsy hedvábné vesty a vytáhl z ní úhledně složenou čtvrtku papíru, kterou podal svému bratru s výrazem člověka, jenž druhému prokazuje obrovskou laskavost. Můj přítel zvedl papír proti světlu a tiše zamumlal. Prvotřídní žebrovitý krémový papír. Vodoznak Brewster a synové. Ruční výroba. Podle písma je tvůj přítel velkorysé povahy. Psáno jednoduchým rukopisem, ovšem rukou, jež je schopna daleko dekorativnějšího písma. Žádné šmouhy, žádné kaňky. Nikoli. Musím svůj dřívější odhad poopravit. Ten člověk je génius, nikoli diletant. Co se v tom dopise píše? Snažil jsem se zbytečně potlačit ve svém hlase netrpělivost. Holmes a jeho bratr byli schopni diskutovat o tomto dopise půl hodiny, aniž by si jej skutečně přečetli. Avšak já jako pouhý smrtelník umíral touhou dozvědět se jeho obsah. Musím s vaším proslulým bratrem probrat záležitosti týkající se pozoruhodného obsahu jednoho starého britského tumulu. Podepsán Wilfred Patchford, M.A. Tumulu? Otázal jsem se, neboť jsem poslední slovo nezaslechl dostatečně zřetelně. Co by mohlo být v zápětí jsem se však s uzarděním odmlčel, neboť jsem si uvědomil svůj omyl. Patchford měl jako archeolog bez pochyby na mysli tumulus,
čili prehistorické pohřebiště, mohylu a nikoli anatomický termín. Pozoruhodného obsahu? Co může mít ten muž na mysli? Je jen jediný způsob, jak je možné se to dozvědět, odvětil Holmes. Vzkažte po číšníkovi panu Patchfordovi, aby k nám zašel do salonku pro návštěvníky. Vypadá to jako... Ovšem, já přirozeně o těchto věcech nic nevím. Vypadá to však jako socha hora v Britském muzeu. Víte, já nakonec nejsem egyptolog. Já jen, že to vypadá podobně. Patchfordovi konečně došel dech a jako vyčerpaný kůň zpomalil. Z překotného, nesouvislého projevu toho muže se dalo vyrozumět asi tolik, že zmíněná britská mohyla neobsahovala pozůstatky ze 7. století, jak doufal, ale sošku ptáka zhotovenou z nějakého černého kamene, jež nepocházela z žádného známého období britské historie. Celé jistě je velice cenná a velmi stará, pokračoval archeolog, avšak v žádném případě není britského původu a rozhodně nemá co pohledávat v pohřební mohyle Sira Kedogena. Mužík vypadal tak rozhořčeně, jako by ten černý pták vlétl do tunelu jen proto, aby jej obtěžoval. Byl to zmatený človíček s chomáči bílých vlasů, které z jeho růžové lebky trčely jako zelektrizované. Stříbrným skřipcem na nás zíraly vodnaté modré oči a sukovité prsty, jako by si ve vzduchu pohrávaly z provázky. Litoval jsem studenty, kteří museli protrpět jeho přednášky ve snaze zachytit aspoň něco z jeho nepřetržitého drmolení a přitom neusnout. Vypadá to spíše na Egypt, pravil Mycroft Holmes a zvedl ptáka z čajového stolku, na který ji Patchford položil. Čedič, tuším, zamumlal, když přejel prsty po hladkém, matném povrchu sošky. Zřejmě jde o pohřební předmět, nemyslíte? Překvapil mě Holmes, neboť podle mých zkušeností se jeho vědomosti omezovaly čistě na záležitosti kriminologie. Tuším, že sošky této velikosti byly často ukládány do pyramid jako strážcové mumí. Ale co dělala v mohyle Sira Kedogena? V profesorově tváři se zračil výraz nedůtlivosti a pobouření. Nepatřil snad zesnulý Sir Kedogen ke křižákům? Posloužil jsem si posledním sendvičem s okurkou. Mohl si dát sošku dovést jako suvenýr ze svaté země. To by skutečně mohl, pravil Patchford s povýšeným úsměvem, pokud by nebyl zemřel 400 let před konáním první křížové výpravy. Profesore, řekl Holmes se sepnutými prsty, jak dlouho se ten pták dle vašeho názoru v mohyle nacházel? Mohl se tam objevit, řekněme, před rokem, nebo tam ležel dlouhé věky? Skvělá otázka, pane, rozářil se ten človíček. Vidím, že jsem se zcela oprávněně obrátil právě na vás. Zcela oprávněně. Když jsem mohylu otevřel, vsadil bych krk na to, že jsem tak učinil jako první. Řekl a ruce se mu svíjely v klíně jako hadi. Víte, my archeologové často objevíme pohřebiště, které už před námi vyraboval kdekdo. Vykradači hrobů, lovci starožitností, prostě různí mrchožrouti. Avšak tento hrob se zdál nedotčený. Přerušil jej Holmes. Zdál. Stišil človíček hlas a zahyňal se. Učiněná pana. Tak neposkvrněný, že jsem na okamžik věřil, že bych snad mohl vypustit na světlo boží jejího ducha. Víte, podle místní legendy v každé mohyle žijí duchové zemřelých. A když mohylu otevřete, vysvobodíte je. Jistě však nevěříte... Ach, nikoli, samozřejmě, nikoli, pane Holmesi. Pospíšil si Patchford s odpovědí. Suchýma rukama si hladil neuspořádanou kštici za ušima.
Jenže v mokřinách, kde se mohyly nacházejí, jsem se jich setkal s nejednou podivnou věcí. A bažinými plyny lze vysvětlit pouze část z nich, pane. Pouze část z nich a nic více. Jeho hlas byl nyní tišší a zněl důvěrněji. Odstranil jsem z tumulu kameny, jeden po druhém, velice opatrně. Posvítil jsem si dovnitř lucernou a co nevidím? Tohoto podivného ptáka, jak na mne zírá těma svýma velkýma černýma očima. A já... No, pane, nepopírám, že to pro mne byl pořádný šok. To si skutečně umím představit, ozval se Mycroft. Jeho baculaté ruky stále zkoumaly ptáka. Přejížděl po něm prsty, jako by doufal, že z jeho tvaru a váhy vyčte nějaký smysl. Byl úplně vpředu, řekl Patchford, a tak se domnívám, že někdo hrob musel otevřít a dát jej tam. Jsem si vědom, že to je jediné možné vysvětlení, avšak ať to udělal kdokoliv, zakryl tumulus opět s takovou pečlivostí, s takovou precizností, že to podle mne mohl být pouze někdo, kdo je obeznámen s prastarými britskými pohřebišti stejně dobře jako já. A mohu vám říci, pánové, že počet takových lidí v Anglii je velice omezený. Nechci se chvástat, pánové, ale zdaleka ne všichni proslulí profesoři archeologie z těch nejprestižnějších univerzit by dokázali něco takového. To, jakým způsobem byly kameny kladeny na sebe, jak byla hrobka uzavřena bez použití malty a přitom vypadala, jako by byla po staletí nedotčena. To bylo skutečné umělecké dílo, pane Holmesi, a bylo vytvořeno za jediným účelem. Tím jsem se jist. Ukrýt toho černého ptáka, pravil Holmes téměř nedbale, jako by potvrzoval něco samozřejmého. Přesně tak. Ovšem kladu si otázku, proč pak by někdo ukrýval něco takového. Patchford se opět opřel ve své lenošce a usmál se. S něčím takovým je možné udělat kariéru. Podobná věc by měla být vystavena v Elginových sálech v Britském muzeu či v Ashmoleově muzeu, a ne ukrytá v mohyle. Pokud by snad byla ukradena, mohlo by to vysvětlovat. Napadlo mne, ale jako odměnu za můj postřeh jsem sklidil úsměv na človíčkově tváři. Přesně tak, doktore. Pokud by byla ukradena. Utajená hrobka by skutečně byla velice vhodným místem pro její ukrytí. Mohla by tam ležet další století, aniž by ji kdokoliv objevil. Vždyť tam také klidně mohla ležet třeba půl století, poznamenal Mycroft. Mohla být zcizena již před dlouhou dobou. Egyptské pyramidy byly vykrádány již od časů Římanů a to, co z nich bylo uloupeno, je nyní rozeseto po celém evropském kontinentu. Dosti již těchto planých spekulací, pravil Holmes tónem, jenž nepřipouštěl nesouhlas. Nejdříve je třeba zjistit, zda je tento pták skutečně z Egypta, a pokud ano, jakou může mít cenu. Znám pro tento účel toho pravého. Mycroft tleskl baculatýma rukama. Je také členem klubu, ale chodí sem poměrně zřídka, neboť tráví většinu času v Orientu. Je amatérským egyptologem a má opravdu značné znalosti. Po nejednom z jeho dobrodružství jsme zde, v tomto salonku, spolu svedli podnětnou diskuzi. Prosím, prozrať mi jeho jméno, řekl Sherlock Holmes, jenž se naklonil blíže a jeho šedé oči plály zvědavostí. A já pro něj dám ihned poslat. Basil Blakeney, odvětil Mycroft se známkou nesmírného uspokojení. Svými znalostmi o Egyptu přečí odborníky dvakrát starší a vzdělanější, než je on sám. Bydlí nedaleko Brightonu a do Londýna je, jak ho znám, schopen přicestovat ihned, jakmile mu dáme vědět. Paní Hudsonová nám oznámila návštěvu a poté ustoupila stranou.
aby jí umožnila vstoupit do našeho obývacího pokoje. Jednalo se o štíhlého muže se světlými vlasy a velkýma, zvídavýma, modrýma očima. Na tak uznávaného odborníka vyhlížel překvapivě mladě a rozhodně to byl jeden z posledních lidí na světě, které by si člověk spojoval se slovem dobrodružství. Pan Blakeney, řekl Holmes s úsměvem. Je to od vás laskavé, že jste přijel. Jsem velice rád, že vám mohu být nápomocem, pane Holmesi, odvětil rtuťovitý mladý muž. Byl oblečen do dokonale střiženého obleku z jemné bavlněné tkaniny a jeho boty byly pečlivě vyleštěny. Rozhodl jsem se, že této neplánované cesty do Londýna využiji a strávím večer v opeře. Blakeney si odložil klobouk na stole ku zdi. Z cestovní brašny vytáhl pár bílých bavlněných návleků na rukávy, natáhl si je a pravil. Mohu toho ptáčka vidět? Zajisté, odpověděl Holmes. Ústa se mu v koutcích zvedla do nepatrného úsměvu. Chtěl jsem vám nabídnout čaj, ale cením si vaší přímosti. Holmes do té doby již na sošce provedl několik chemických pokusů a potvrdil, že je z čediče. Z něhož byly vyráběny mnohé egyptské pohřební sošky. Také očkrábl vrstvičku z podstavce sošky a zjistil, že není z jednoho kusu. Celý objem ptáka rozhodně nebyl matný černý kámen vulkanického původu. Nemohl však zjistit více, aniž by sošku zničil. Proto chtěl, aby nejdříve odborník odhadl její cenu. Distinguovaný vědec se sklonil nad ptákem, jenž stál na starém stole ze smrkového dřeva, používaném Holmesem k chemickým pokusům. Opět sáhl do své cestovní brašny a vytáhl lupu, štěteček a malé dlátko. Holmes zvedl jedno obočí, ale poznal jsem, že to na něj udělalo dojem. Můj přítel objednal čaj, zatímco štíhlé prsty pana Blakeneyho ohmatávaly, hladily, zkoumali sokola a na různých místech do něj rýpali. Po plných 10 minutách vědec rázně vstal, zvedl ptáka ze stolu a vší silou jí mrštil o kamenný krb. Kousky černého kamene se rozletěly po pokoji. Vyskočil jsem z lenošky a zvolal. Co jste to udělal? Obrátil jsem se k Holmesovi. Pane bože, on ji zničil. Co řekneme Patchfordovi? Pane Blakeney, křičel jsem a rozběhl se ke krbu, jako bych byl nějakým způsobem schopen vrátit běh času zpět před tento hrozný čin. Vy jste se pomátl. Když jsem poklekl u krbu a začal sbírat jednotlivé kousky, zaslechl jsem za sebou podivný zvuk. Byl to Holmesův potlačovaný smích. Ověřil jste si svou hypotézu, pane Blakeney? Neověřená hypotéza je pouze bezcennou spekulací, pane Holmesi. Obdivuhodný názor, odvětil detektiv s nepatrnou poklonou. Vyhodnotíme tedy výsledky tohoto vašeho malého experimentu? Klečel jsem na břidlicových krbových deskách, obrátil jsem rozbitou sošku vzhůru nohama a v úžasu jsem opět vstal. Z čedičového obalu částečně vyčníval tak nádherný pták. Zlatý, zdobený drahokamy, s očima z rubínů, že jsem na ten skvost zůstal jen mlčky zírat. Pane bože, zamumlal jsem. To je nádhera. To není egyptské, že? Nikoli, odvětil ten mimořádný mladý muž a také přistoupil ke krbu. Všichni tři jsme se tu skláněli nad malou soškou, jako bychom uctívali nějakou pohanskou modlu. Okamžitě jsem poznal, že jde o padělek. Již jsem se to chystal říci, když jsem si pod povrchem čediče povšiml tenké vrstvičky vosku. Někdo obalil tu zlatou plastiku voskem, aby ji nepoškodil, a poté ji ukryl do čedičového odlitku. Jediný způsob, jak zjistit, co se skrývá pod ním, bylo obal ptáka rozbít. A zde máme výsledek. Ale co to může být? Obracel jsem sošku v rukou a nechal slunce, aby si pohrávalo s jejími třpitícími se drahokamy. A komu patří? To jsou trefné otázky, Watsone.
Holmes zavrtěl hlavou a v očích se mu zračilo smutný obdiv. Jak lépe ukrýt sokola, než právě do jiného sokola. Velice důmyslné. Kdokoliv by sošku našel, považoval by ji, stejně jako my, za egyptskou. A jakmile by zjistil, že jde o padělek, zahodil by ji jako bezcennou. Pouze díky odvaze pana Blakeneyho jsme mohli poznat skutečnou hodnotu tohoto ptáka. Paní Hudsonová přinesla čaj, nepatrně se mračíc, čímž projevila svou nelibost nad střepy u krbu a postavila konvici na stůl uprostřed místnosti. Holmes nalil čaj a nejprve nabídl našemu hostu, jenž šálek přijal, aniž by se posadil. Jenom z čaje usrkl, postavil šálek, uchopil dláto a dal se do vyprošťování skvostu z čedičové krusty. Fajans? Otázal se Holmes. Nakláněl se nad ptákem jako starostlivý rodič nad nemocným dítětem, jež je vyšetřováno lékařem. Sám dobře víte, že nikoli, odvětil egyptolog poněkud stroze. Ovšem, každá možnost již lze vyloučit, než je možno dojít k závěru, je zajisté cenná. Drahokamy jsou však pravé, zamumlal Holmes hlasem stále se stišujícím a s očima zírajícíma do dálky. Je tu vůbec něco egyptského původu? Světlovlasý muž rozhodně zavrtěl hlavou. Nikoli, není. Pokud bych měl hádat, řekl bych, že to pochází z Orientu. Ovšem z pozdějšího období. Perská. Perská říše s centrem na území dnešního Íránu, založená dynastií Achajmenovců, 1550 až 331 před naším letopočtem, kde byla podmaněna Alexandrem Velikým. Poznámka editora. Možná Osmanská říše. Turecká říše, založená roku 1299 Osmanem I. Oficiálně zanikla roku 1922 zrušením sultanátu. Poznámka editora. Můj předpoklad, že by mohlo jít o křižáckou kořist, tedy nebyl tak úplně daleko od pravdy. Poznamenal jsem s pochopitelným náznakem hrdosti. Třeba tu sošku přivezl z východu některý z ketogenových potomků a ukryli do hrobky svého předka. V každém případě jsme učinili vše, co bylo v mých silách, pravil mladý muž. Ještě jednou usrkl čaje. Stáhl si z rukávů návleky, vše dal zpět do brašny a sáhl po klobouku. Toska již čeká. Doporučuji vám spojit se s Gutmanem z Oxfordu. Gutman bude na tuhle věc ten pravý. Gutman z Oxfordu, muž ještě větší a kulatější než Mycroft Holmes, se opravdu ukázal být skutečným zřídlem znalostí, a to dokonce do té míry, že Holmesovi dalo spoustu práce přesvědčit jej, aby se soustředil pouze na podstatu věci. Vědec při každé sebemenší příležitosti zmiňoval monografie psané v italštině, citoval pasáže z francouzských historických studií, obskurní biografie ještě obskurnějších španělských hrabat a soukromně publikované historie rodů. Z přívalu podrobností o Saracénech, Barbadosovi, Sulejmánovi Skvostném a templářských rytířích mi již začínala jít hlava kolem. A ta soška, pane profesore? Ozval jsem se nakonec. Pochází tedy z Turecka nebo z Perzie? Obávám se, že jsem ztratil niť. Z Malty. Jeho tmavé husté obočí se svraštilo do zamračeného výrazu, jako by byl pobouřen, že musí ztrácet čas s omezencem, jenž není ani schopen sledovat jeho výklad. Řekl jsem jednoznačně, že nepochybně je, a měl byste vědět, pane, že tento závěr bude zpochybněn jen těmi, kteří jej zpochybnit chtějí. Nu, řekněme pouze, že bude zpochybněn.
avšak sázím své nikoli bezvýznamné jméno, že toto je pravý rara avis. Rara avis, latinsky řídký host, neobvyklá návštěva, zde jako jméno. Poznámka editora. Bájný a opěvovaný, legendární maltéský sokol. Tvářil se přitom tak povzneseně, že jsem musel vyvinout velké úsilí, abych se nahlas nerozesmál. Ale co to přesně znamená, profesore? To především znamená, že tento pták má obrovskou cenu, řekl Holmes, jenž touto suchou poznámkou konečně přerušil tok profesorova nabubřelého projevu. Nevyčíslitelnou, pane, nevyčíslitelnou, odvětil profesor tichým, sametovým hlasem. Od chvíle, kdy vkročil do našeho pokoje, neodtrhl od té třpitivé věcičky zrak. Tmavé oči pod hustým černým obočím, černý plnovous a masité, smyslné rty, svědčily o jeho požitkářství a pohled na ten opeřený klenot v něm probudil viditelnou lačnost. Zřejmě se mu však křivdil, neboť chvíli na to poznamenal. Učenci z Orientu po něm pátrají celá staletí. Byl považován za ztracený. Občas se na okamžik objevil, ale potom opět zmizel v mlhách času a dýmu bitev. Údajně se po jistou dobu nacházel v Anglii. Proto by mne snad ani nemělo tolik překvapovat, že se s ním setkávám zde, na Baker Street, ale přesto jsem překvapen. Jsem překvapen a potěšen, šokován a ohromen. Považoval jsem jej téměř již za pouhou chiméru, fantóm, výplod bujné fantazie. A kdo jej vytvořil? Napadlo mě, že pokud mé otázky budou prostší, téměř až dětinské, mohly by odpovědi být poněkud přístupnější. Rytířský a špitální řád svatého Jana Jeruzalémského, později nazvaný rytíři z Ródu, dnes známý jako Johannité, maltéští rytíři, odvětil Goodman. Založil si ruce na objemném břichu a s výrazem člověka, jenž se chystá pustit do dlouhého vyprávění, se opřel o opěradlo kožené lenošky. Ačkoliv není jasné, čím si zasloužili ten druhý z názvů, neboť Sulejmán je z Ródu vyhnal roku 1523, načež se usídlili na Krétě a přesvědčili císaře Karla V., aby jim dal vléno Maltu, Gazu a Tripolis. A to pouze s jedinou podmínkou. Pokračoval se stišeným hlasem a pomalej, aby svá slova dramaticky zdůraznil. Měli císaři každým rokem odvádět daň v podobě jednoho sokola. Jenže darovat císaři každým rokem jednoho takového sokola, to by je jistě bývalo ožebračilo, poznamenal Holmes. Tlouštík zaklonil hlavu a zasmál se. Ano, to jistě. Avšak toto byl zvláštní dar, pouze za první rok. Vezmeme v úvahu, že tenhle špitální řád celé roky vysával saracény, plenil a hromadil válečnou kořist. Vlastnil zlato a drahokamy, diamanty a rubíny, hedvábí a slonovinu. Bohatství, jež si ani nedokážeme představit. Svaté války pro něj byly jednoduše pouze prostředkem k vlastnímu obohacení. Z naloupených skvostů tedy nechali vyrobit tohoto ptáka, řekl Holmes, a poslali jej císaři. Poslali jej galérou, jíž velel francouzský rytíř, souhlasil Goodman s rozhodným přikývnutím. Za jeho oxfordskou dikcí jemně zazníval nepatrný německý přízvuk. Předpokládám, že do Španěl nikdy nedorazil, řekl jsem. Zazdálo se mi, jakoby na mne pták mrkl. Byla to jistě jen hříčka světla, i když znepokojivá. Měl místo očí dva obrovské rubíny, jež zářily jako čerstvá krev, kdykoliv na ně dopadly sluneční paprsky. Předpokládáte správně, pokývl profesor svou velkou hlavou. Galéry i s ptákem se zmocnil Barbadosa, ten alžírský pirát, také známý jako Khayr ed-Din. A tak klenot zůstal dalších 100 let v severní Africe, odkud jej odvezl Sir Francis Warney, známý anglický dobrodruh. Pak tedy pták v Anglii skutečně byl, zvolal jsem. Neměl Warney snad dům v Cotswolds? O mohyle jsme věděli pouze to, že ležela v této malebné, venkovské oblasti.
To měl, odvětil Goodman, a já se zapířil pýchou. Ale pták podle legendy opustil Anglii a putoval na Sicílii, poté do Španěl a nakonec do Paříže. A co když ta legenda není pravdivá? Nemohl jsem se ovládnout. Ta drahokamy zdabená soška podněcovala mou představivost. Co jestli si Warny ptáka ponechal a rozšířil zprávu, že se již v Anglii nenachází? A nebo snad onen pták, jenž opustil Anglii, mohl být pouhou replikou a nikoli pravým maltéským sokolem, kontroval Holmes. Toho skutečného pak Warny mohl ukrýt do oné mohyly. Pak, pane Holmesi, pravil Goodman s výrazem velmi vážným. Jste udělali všem arabským učencům čáru přes rozpočet a máte nyní v rukou nejcennější artefakt celého tohoto historického období. Ale komu nyní právoplatně náleží? Čím déle jsem na toho pozoruhodného ptáka hleděl, tím více mě pobuřovalo pomyšlení, že by se mohl dostat do nepovolaných rukou. Tento klenot byl skutečným uměleckým dílem a já začal mít stále silnější pocit, že si zaslouží být vystaven na místě, kde by se každý mohl obdivovat jeho oslňující kráse. Podle všeho by měl patřit španělskému králi, řekl profesor. Konec konců byl určen jeho předkovi. Nebo bychom měli spíše informovat maltéské rytíře, že jsme jejich dar objevili, navrhl Holmes. Bez pochyby daň mezi tím splatili jinou, méně hodnotnou měnou, a nyní tedy již králi nic nedluží, kromě jednoho živého sokola ročně, jak zní dohoda. A co vlastník půdy, na jehož pozemku byl pták nalezen, otázal jsem se. Patří půda stále Warnium a pokud ano, neměli by mít na ptáka nárok oni? To vše jsou velice komplikované právní otázky, pánové, poznamenal profesor Goodman. Avšak zcela mimo mé kompetence. Nyní vás opustím a zbytek dne strávím vyhledáváním zmínek o rara avis v mých učených knihách. Je to úžasné stanout tomuto ptáku konečně tváří v tvář po všech těch nekonečných zklamáních. Nemohl jsem se ubránit dojmu, že kolem toho vzácného opeřence otálel přece jen poněkud dlouho a že jsem v jeho černých očích znovu zahlédl plamínky žádosti. Rád bych tu mohylu viděl, řekl Holmes jakoby mimochodem. Tento požadavek zněl logicky, avšak profesůrka uvedl do stavu zmatené vzdorovitosti. Siru Everardovi však velmi záleželo na... Vlastně mi kladl na srdce, když jsem se ho ptal, jestli mohu hrobku otevřít. Křivé bílé prsty profesora Patchforda mu nervozitou v klíně jenom hrály. Řekl mi, že na jeho pozemek nesmí mít přístup nikdo jiný a zvláště zdůraznil, abych k mohyle nevodil žádné další archeology. Zdá se, že zvláštní nechuť chová především ke generálu Pitt Riversovi. Naprosto otevřeně mi sdělil, že generál za žádných okolností nesmí hrobku navštívit, což je velmi zvláštní, neboť, jak je vám jistě známo, právě generál je pověřen inspekcí starobylých památek a je jejich pečlivým archivářem. Holmes sepnul špičky prstů a hleděl do ohně plápolajícího v krbu salonku pro návštěvníky. Pozoruhodné, odvětil. Nejvyšší autoritě na anglosaská pohřebiště je odepřen přístup k obyčejné mohyle. Z jakého jiného důvodu by Sir Everard zapovídal uznávanému odborníku vstup na svůj pozemek, než proto, že něco skrývá? Co jiného jste v té mohyle našel? Zeptal jsem se. Človíčkova tvář se rozářila, jako by byl spokojen, že se konečně někdo zajímá i o to, co je opravdu cenné.
4 nádherné kamenné čbány zdobené geometrickými tvory, jako z mladší doby kamenné. Nějaké stříbrné šperky, jantarový náhrdelník, zubní korunky zesnulého Sira Kedogena. Kostra sama byla přirozeně už málo zachovalá. 5 římských mincí, obvyklé pohřební předměty, jež však mají obrovskou informační hodnotu pro... Holmes přerušil archeologův monolog. Informoval jste Sira Everarda o vašem nálezu? Měl jsem pocit, že bude lépe vyčkat, dokud nebudu přesně vědět, co jsem to vlastně nalezl, řekl profesor Patchford s nevinným výrazem ve vodnatých, modrých očích. Se Sirem Everardem jsem nehovořil od chvíle, kdy mi dal povolení mohylu odkrýt. Hovořil jste o tom černém ptáku ještě s někým jiným? Zeptal se Holmes. Z nějakého důvodu se rozhodl neprozradit profesoru Patchfordovi o jeho nálezu celou pravdu, takže stařík stále žil v domnění, že objevil egyptskou pohřební sošku a nic víc. Nikoli, jistě, že nikoli, odvětil archeolog. Byl bych vám velice vděčný, kdybyste se za mne u Sira Everarda přemluvili. Musím přiznat, že na mne působil velice přísně a nerad bych, aby měl pocit, že jsem zneužil jeho důvěry. Když Patchford odešel z klubu, pravil Holmes. Pošleme Siru Everardovi telegram s žádostí o přijetí. Snad nám bude schopen tento nález nějak osvětlit. Rád bych věděl, z jakého důvodu vůbec Patchfordovi povolil tu mohylu otevřít. Poznamenal jsem, když jsme vyšli na ulici a vyhlíželi drožku. Jestliže nechce na svém pozemku žádné hosty. Ach, Watsone, pokud jde o myšlenkové podněty, nikdy mne nesklamete, odvětil můj přítel. Jako obvykle minul první drožku v řadě a zamířil ke druhé a snášející se soumrak skryl mé radostné uzardění. Zpráva o tom, že profesor Hans Joseph Gutman, absolvent univerzity v Heidelbergu a člen profesorského sboru v Oxfordu, spadl nešťastnou náhodou na nádraží King's Cross z nástupiště na koleje a byl usmrcen vlakem odjíždějícím v 5:14 do Oxfordu, si v ranním Standardu zasloužila pouhý odstaveček. Holmes mi beze slova podal noviny. Ukázal mi jej štíhlým prstem a když jsme vyráželi z Baker Street, abychom vypátrali pravdu o černém ptáku, tvářil se zachmuřeně. Sir Edward Eddleton byl impozantní muž přibližně 65 let starý, se sněhobílými vlasy a velkým knírem, střiženým podle vojenského vzoru. Stál ve své knihovně, v každé ruce hůl se zlatou rukojetí, o něž se celým tělem opíral. Tak ten malý moula se domnívá, že v naší mohyle objevil maltéského sokola? Hlas byl hluboký a zněl opovršlivě. Tato slova na nás vyštěkl na uvítanou místo jakéhokoliv pozdravu. Vám je známo, že taková soška existuje? Holmes záměrně hovořil tiše. To bych řekl, odvětil starý pán a pokynul jednou holí ke křeslům u krbu. Vděčně jsme se sesunuli do kožené lenošky, zatímco Sir Everard se s obtížemi dobelhal ke křeslu nejblíže krbu. Ten příběh o Siru Francisi Warneyovi a zlatém ptáku mi vyprávěli od mládí. Slýchával jsem jej každý večer před spaním, pane Holmesi, neboť můj otec se do nekonečna chvástal tím, že jeho předek v Tripolisu porazil berberské piráty a vrátil se domů s rara avis. Pokud ta soška, jež nyní stojí na Baker Street u mě nad krbem, není maltéský sokol, řekl Holmes tiše, kde je potom ten skutečný? Zde přirozeně, odvětil stařec a zdůraznil svá slova tím,
že jednou z holí se zlatou rukojetí poklepal o zem. Poprvé jsem si všiml, že zlatá rukojeť byla ve tvaru sokolí hlavy. Nahoře, v tanečním sále. Jelikož však nevejdu po schodech, neviděl jsem jej již několik let. Ujišťuji vás však, že tam je. Pokud šlo o mne, situace se zdála být jasná. Jelikož chromý Sir Everard nebyl schopen na svůj drahocenný klenot dostatečně dohlížet, proradný sluha jej zcizil a ukryl v hrobce, kde si měl sošku vyzvednout jeho společník, který ji měl prodat za nejvyšší nabídku. Jaký šok tomu ubohému starci asi přinese zjištění, že jeho ptáček uletěl. A jaké příjemné překvapení pro něj bude, až se dozví, že byl opět polapen. Mohli bychom, řekl Holmes a ukázal nahoru ke stropu. Ale samozřejmě, přerušil jej Sir Everard. A prosím, přineste jej dolů. Rád se na něj zase podívám. Je to již mnoho let, co jsem jej naposledy viděl. Zatáhl za zvonek a v zápětí se objevil vysoký majordomus s dlouhou, mrtvolně bledou tváří. Barnesi, zaveď tyto pány do tanečního sálu. Přejí si vidět sokola. Ano, pane, odvětil sluha s poklonou. Pomalu a zdráhavě nás vyvedl z tlumeně osvětlené knihovny. Důvod této jeho zdráhavosti jsem si nedokázal dobře představit. Nepochybně se jednalo o onoho padoucha. Jehož krádež měla být právě odhalena rozhořčeným majitelem. Následovali jsme jej s Holmesem po jednom schodišti a poté po dalším. Taneční sál zabíral celé 3. patro domu. V obrovské místnosti bylo šero a jediné světlo sem proudilo malými okénky umístěnými vysoko ve stěnách. Nevyleštěné mosazné svícny byly němým svědectvím o ledabilosti služebnictva. Podlahu a krbovou římsu pokrývala silná vrstva prachu. Židle, podnožky, stolky a pohovky pokrývaly mušelínové povlaky. Krbová římsa byla prázdná. Chystal jsem se již poznamenat, jak je zvláštní, že zde opeřený klenot chybí, když tu sluha, který se přes své ohromné nohy pohyboval tiše jako kočka, přistoupil k nejvyšší pohovce, zvedl mušelínový povlak a tím zvířil mračno prachu, který mi způsobil záchvat kašle. Tam, na opěradle pohovky uprostřed, seděl zlatý pták přesně téže velikosti a rozměrů jako ten v Baker Street. Jeho rubínové oči na mne mrkaly i v slabém světle sálu. To není možné, zhlapal jsem po dechu. Nemohou být přece 2. Proč ne? Holmes přistoupil k pohovce a uchopil sošku do ruky. Otáčel jím v rukou a já viděl, jak jeho drahokamy ozdobené tělo duhově probleskuje. Příběh o vytvoření tohoto ptáka je neuvěřitelný sám o sobě. O co fantastičtější je představa, že Johannité mohli vyrobit 2 ptáky. Nebo že jeden z nich by mohl být falzifikát. Když na to přijde, poznamenal jsem, neboť mi pomalu začalo svítat. Mohou být falzifikáty obě sošky. Přesně tak, Watsone, přesně tak. Holmes si dal ptáka pod paži, jako by to byl bochní chleba, a vydal se dlouhými kroky ke dveřím, vedoucím ke schodišti. V tom právě tkví radosti a nástroj spekulací, pokračoval. Člověk může brát v potaz všechny možnosti bez nutnosti důkazů. Mne však zajímají především důkazy, a proto nyní raději od jakýchkoliv spekulací upustím. Když Holmes vstoupil do přetopené knihovny, Sir Edward působil klidným, mírným dojmem. Přes značné teplo měl stařec přes kolena přehozenou vlněnou deku a ruce měl bílé chladem. V duchu jsem určil diagnózu, jako pomalý krevní oběh stárnoucího muže, jenž trpí nedostatkem pohybu, avšak svůj postřeh jsem si nechal pro sebe. Říkal jsem vám, že je nahoře, a také tam byl, řekl Sir Everard. A nyní bych vám byl zavázán, kdybyste vyřídili tomu pomatenci, Patchfordovi, že si kvůli té zpropadené mohyle nepřeji být již ani v nejmenším obtěžován. Povolil jsem mu ji odkrýt jen pod podmínkou naprosté důvěrnosti, a on mi sem pošle vás.
Pokud se Holmese tato nezdvořilost dotkla, nedal to najevo. Jak dlouho vaše rodina vlastní tento pozemek, sire Everarde? Byl v majetku vašeho rodu i předtím, než Warny ukořistil Sokola od berberských pirátů? Na starých tenkých rtech se objevil nepatrný ironický úsměšek. Víte lépe než já, pane Holmesi, že muži, kteří bojovali s piráty, obvykle nepocházeli z majetných rodin. Můj předek zakoupil toto sídlo za část kořisti získané právě v oné úspěšné bitvě. Jak tedy mohl tušit, že se na tomto pozemku nalézá starobylá mohyla? Z vašeho vyprávění nevyplývá, že by to byl učený muž, a mohyla byla jako většina podobných staveb zbudována tak, aby vypadala jako obyčejný pahorek. V skutku, požádali jsme kočího, aby to cestou z nádraží vzal kolem pohřebního návrší a přesvědčili se na vlastní oči, že nezasvěcený si mohylu skutečně mohl snadno splést s bezvýznamnou, nevelkou vyvýšeninou v krajině. Můj předek byl člověk, jenž usiloval o lepší úděl pro své děti, aby je mohl poslat do vybraných škol a dobře je provdat a oženit. A pokud by je mohl koupit i postavení aristokracie s vlastní půdou, tím lépe. Šlechta, jež žije na vlastní půdě, zná kolem svého sídla každý strom a každý kámen. Vypráví o její historii s patřičnou hrdostí. Chrání okolní ruiny starých opatství a hnosí se tím, že na jejich zelených svazích se odehrály významné bitvy a jejich skvostnými sídly kráčely dějiny. Právě takový život chtěl můj předek pro své děti zajistit. Proto najel učence, který provedl historický průzkum tohoto sídla. Výsledkem jeho bádání byl svazek pokrývající období od Eduarda Vyznavače. Eduard III. Vyznavač, asi 1002 až 1066, poslední anglosaský král Anglie z rodu Cedrikovců. 1042 až 66. Do roku 42 žil na dvoře normandského Viléma I. dobyvatele, kterého údajně určil za svého nástupce. Na trůn dosazen rodem Godwinovců, jejichž vlivu čelil s pomoci Normanů. Pro ně byla jeho smrt záminkou k invazi do Anglie. Kanonizován roku 1161. Poznámka editora. Až po samotného Warnyho, obsahující mapy i se všemi pohřebišti a jinými objekty na pozemcích. To od něj bylo velmi moudré, pravil Holmes, a záblesk jeho šedých očí mi prozradil, že umírá touhou tuto pozoruhodnou knihu spatřit. Stačilo pár lichotek a stařec opět zazvonil na Barnese, aby mu nařídil přinést knihu z jeho ložnice do knihovny. Sir Everard se omluvil s tím, že si musí jít před večeří zdřímnout. Již nejsem žádný mladík, přiznal, a než opustil knihovnu, ještě jednou naposledy se dlouze zadíval na Sokola. Rád jsem tě spatřil, starý brachu, pravil a pohladil jeho diamanty zdobený zobák. Holmes otevřel Warnyovu rodinnou kroniku, výpravný, avšak značně opotřebovaný svazek. Jehož kožené vydání se již začínalo rozpadat a několik stránek se uvolnilo ze hřbetu. Brzy mne unavilo sledovat, jak pročítá stránky psané starobylým rukopisem z 18. století. Vstal jsem a procházel se místností kolem polic s knihami. Zde je první vydání Ztraceného ráje. Nejznámější dílo Johna Miltona, pozdně renesančního anglického básníka. V letech 1649 až 57 sekretáře pro latinskou korespondenci v Cornwallově vládě. Poznámka editora. S úctou jsem listoval stránkami. Potom knihu vrátil na polici hned vedle levného vydání, Trhu marnosti. Potom jsem koutkem oka zachytil jméno, jež mi připadalo povědomé, i když jsem si nemohl vzpomenout proč. Byl to útlý svazeček, vázaný v modrém plátně a na hřbetu stálo. Odkrývání prehistorických anglosaských hrobů. Praktická příručka pro archeologa,
od generála Augusta Pitt Riverse. Holmesi, zvolal jsem rozčileně. Podívejte se. Tady je kniha od onoho odborníka, jemuž Sir Everard zakázal vstup na svůj pozemek. Celý uzardělý vzrušením jsem se obrátil ke svému příteli, ale ten pouze mávl rukou, abych byl sticha. Vzal jsem tedy knihu z police a uraženě jsem s ní odešel na druhý konec knihovny, abych si ji pročetl sám. To, co jsem v ní našel, mě však ještě více utvrdilo v přesvědčení, že ji Holmesovi musím ukázat. Holmes nakonec vzhlédl a své šedivé oči upíral zamyšleně do prázdna. Ten text je zašifrovaný, Watsone. Jsou v něm narážky, slovní hříčky z ptáky, avšak nic jednoznačného. Nic, o co bych se mohl opřít. Tento ptáček mohl skutečně uletět do Sicílie, jak předpokládal nebohý profesor Goodman, ale mohl také celé století ležet nahoře v tanečním sále. Ukázal jsem mu svůj objev. Stránky z příručky Pitta Riverse, kde bylo kámen po kameni a vrstva po vrstvě popsáno, jak odkrývat anglosaská pohřebiště. Náš přítel Patchworth tvrdil, že upravit tu mohylu opět do původního stavu by v Anglii dokázalo jen málo lidí. Tato kniha podle mého okruh těchto lidí značně rozšiřuje. Podle ní by mohl kdokoliv s dostatečnou pílí zakrýt snad kteroukoliv mohylu tak, aby se jevila jako netknutá. Watsone, vy jste neocenitelný. Díky vám skutečně náš čas strávený zde přinesl své plody. Ano, mumlal si pro sebe. Je to velice podnětné. Velice podnětné. Tou dobou, kdy jsme s Holmesem vstali od dlouhého stolu v knihovně, nohy stuhlé od sezení a ruce studené, slunce již dávno padalo a nad řekou se táhly večerní mlhy. Poděkovali jsme našemu hostiteli, odpočatému po odpoledním spánku, a odebrali se do nedalekého hostince, kde jsme pojedli ucházející večeři a strávili noc, neboť do Londýna jsme hodlali vyrazit příští ráno. Navzdory názoru mého přítele, jenž zcela nevylučoval, že by maltéští sokolové mohli být skutečně dva, jsme po konzultacích s odborníky došli přece jen k nejpravděpodobnějšímu závěru. Pták, kterého pan Patchworth objevil, byl ten původní, neboť jeho drahokamy byly pravé a rovněž řemeslné provedení odpovídalo dané době. Když Holmes o této skutečnosti informoval Sira Everarda, starý voják nechal odborně prohlédnout sošku, kterou měl ve svém držení, aby nám poté telegramem rozhorčeně sdělil, že se jedná o pouhý falzifikát se sklíčky místo drahokamů. Sir Everard přirozeně nikoli zcela neoprávněně tvrdil, že byl okraden, a požádal o navrácení původního ptáka. Argumentoval zaprvé tím, že mu byla soška zcizena a nahrazena padělkem, a za druhé, že pták, kterého Patchworth objevil, patří v každém případě jemu, jako právoplatnému vlastníku pozemku, na němž se mohyla nachází. Proti tomuto tvrzení se nedalo nic namítat, nicméně Holmes se odmítl sokola vzdát, dokud nebude mít o skutečné majiteli 100% jistotu. Tady Watson je přesvědčen, že někdo ukradl pravého ptáka z domu Sira Everarda a ukryl jej v mohyle. Řekl Holmes, když jsme se opět uvelebili v salonku pro návštěvníky klubu Diogenes. Mycroft Holmes zvedl obočí. To je také nejpravděpodobnější vysvětlení, poznamenal, když ke svým masitým rtům zvedal koláček a spoustu marmelády. Ale nikoli jediné, odvětil můj přítel, jenž si posloužil šálkem čaje bez cukru. Napadá mne tucet dalších vysvětlení, jak se pták do mohyly dostal, a odvažuji se tvrdit, že tebe, bratře, jich napadne ještě další tucet.
Měl jsem dojem, že vás zajímají především důkazy a nikoli spekulace. Poznamenal jsem nevinným tónem. Kde však vzít důkaz, jenž by tuto záležitost jednou provždy rozhodl? Když jsem se natahoval pro koláček, napadla mě ještě jedna myšlenka. Říkal jste, že vám připadá zvláštní, že Sir Everard udělil Pitchfordovi povolení k odkrytí mohyly. Chtěl jste tím naznačit, že věděl, že je sokol ukrytý právě tam a chtěl, aby ho Pitchford našel? Přesně tak. Lidé, kteří jednají jinak než obvykle, jsou vždy podezřelí a Sir Everard je známý tím, že si chrání své soukromí. Z jakého důvodu by takový člověk, jenž nedal nikdy najevo ani nejmenší zájem o prastará pohřebiště na svých pozemcích, náhle dovolil kopat na nich amatérskému archeologovi? A z jakého jiného důvodu by výslovně zamítl přístup k mohyle tak uznávanému odborníkovi, jako je generál Pitt Rivers, než z obavy, že by generál mohl přijít na to, že hrobka již byla otevřena dříve? Ale proč by toho ptáka kradl sám sobě? Pokud to byl skutečně jeho pták, odvětil Mycroft Holmes. Potom mne napadá hned několik důvodů, proč by si ho mohl nechat ukrást. Možná chtěl, aby z krádeže byl někdo obviněn. Pokud však víme, neučinil v této věci žádné kroky, upozornil jsem. Nikoho neobvinil, nikoho ze služebnictva nepropustil, nikoho nevydědil. Zde se pohybujeme už ve značně kalných vodách, pravil Sherlock Holmes. Kouřím již druhou dýmku a dosud nevidím tento případ jasněji než předtím. Jsem však naprosto přesvědčen, že Sir Everard povolil Pitchfordovi odkrýt mohylu záměrně, aby zde nalezl onoho sokola. A nevidím jediný důvod, proč by tak činil, pokud by byl skutečně jeho právoplatným majitelem. Svým jednáním tedy sledoval jediný cíl, aby dosáhl nespochybnitelného a právoplatného vlastnictví sošky. Jenže otázkou zůstává, odkud se sokol vlastně vzal. Kde se nacházel do doby, než byl ukryt do mohyly. A kdy tam byl ukryt a kým? Přidal si Mycroft Holmes marmeládu na koláček se smetanou a zakousl se do něj. A pokud byl zcizen někomu jinému, pokračoval jsem, proč potom majitel nespustil žádný povyk? A kdo zhotovil falzifikát a kdy? Řekl Mycroft, jenž mou poznámku ignoroval. A jak dlouho Sir Everard věděl, že jeho soška není pravá? Holmes se obrátil ke svému bratru. Vím, jak nerad kamkoliv chodíš, proto jsem si dovolil pozvat sem někoho, kdo by nám snad mohl tuto temnou záležitost poněkud osvětlit. Přirozeně, Sherlocku, odvětil ten obrovský muž a usadil se pohodlněji do prostorné kožené lenošky. Již jsem dal instrukce vrátnému, aby jej vpustil dovnitř, i když se nejedná o osobu, jakou by zde v klubu uvítali zrovna s potěšením. Potom si tedy předvídal mé myšlenky, řekl na to Holmes s úsměvem. To jsem mohl tušit. Jakým způsobem se člověk může dozvědět co nejvíce o krádežích? Rozpřáhl Mycroft své baculaté ruce. Zeptá se zloděje. A když ne zloděje, tak aspoň překupníka kradeného zboží. V tomto případě skutečného krále všech překupníků, odvětil Holmes a pokynul rukou směrem k muži, jenž se k nám blížil salonkem pro návštěvníky v doprovodu nelibě se tvářícího číšníka. Vítejte, Strako. Posaďte se a nabídněte si čaj. Uvítal jej Holmes. Malý fredkovitý muž, jehož k nám číšník dovedl, nám pokývil a uvelebil se na židli. Měl na sobě křiklavé, kárované kalhoty, kostkované sako, košely výrazné hnědofialové barvy a jasně žlutý nákrčník. Spod kalhot vyčuhovaly špičaté boty nešťastné barvy a v ruce ždímal zelenou čapku. Tak to si nechám šmakovat, zněla jeho zdvořilá odpověď. Nalil si šálek, vypil ho na jediný doušek, prohlásil, že má hlad jako vlk a zeptal se, jestli se v klubu podávají piškotové dortíky. S úlevou jsem byl informován, že nikoli, a tak jsme objednali koláčky se zvláštní porcí marmelády a k tomu druhou konvici čaje, tentokrát čínského. Když jsme se formálně představili, chlapík nám podal svou hnědou ruku a přátelsky pravil.
Já jsem Straka. Jménem i náturou. Jak zmerčím něco lesklýho, musím to mít. Ne, že bych si to chtěl nechat, poněvadž já to vždycky pak střelím někomu jinému. Ale když má něco nějakou cenu, a je to, abych tak řekl, na trhu, tak o tom vím, nebo se o tom aspoň brzo domáknu. Víte něco o jisté vzácné soše ptáka? Zeptal se Holmes. Takže jim kráčí od toho černýho ptáka, poplácal si Straka koláček marmeládou a olízl nůž, načež si vstřelil celý kus pečiva naráz do úst. Holmes stišil hlas tak, že skoro šeptal. Byl tedy černý, když jste jej viděl? Na vychytralé tváři se rozhostil široký úsměv, odhalující několik zlomených a hnědých zubů, stejně jako slušnou porci husté smetany. Oni jsou mazanej, pane Holmes, to teda všecka čest. Prej, byl černej, když jste ho viděl. Málem bych jim na to skočil, pane Holmes. Oni o těchto věcech přece vědí stejně jako všichni z téhle branže. Mohli byste ho mít slušný živobytí, to by teda mohli, kdyby se dali k mýmu fochu. A pane, pro mě by to byla vážně velká čest, kdyby jsme to dali dokupy. To teda jo. Budu si to pamatovat, odvětil Holmes zdvořile, zatímco Mycroft kuckal smíchy do kapesníku. No, ale dejme tomu, že jsem ho viděl černýho a že jsem ho taky viděl, ne až tak černýho, řekl Straka a rozhlédl se obezřetně kolem. O jistých věcech je lepší mluvit co nejmíň, že jo, pane Holmes? Holmes přikývl. O jistých věcech je skutečně lepší mluvit co nejméně, Strako. Ale jste si jistý, že ten pták, kterého jste viděl, byl pravý a ne padělek? Pane Holmes, zděsil se ten chlapík. To se mě teda dotknuli, to teda jo. To o mě teda nemají moc valný mínění. Co si myslí, že nepoznám mizernou cetku? Já, který dostal školu od drahých šutrech, ještě od svýho dědy. Já, největší překupník, který kdy kráčel po týhle zemi? Vytáhl se do celého 1,5 metru své výšky a řekl s přehnanou důstojností. Na tom ptákovi bylo tolik drahokamů, jako masnej vlk na polívce. Pokýval jsem hlavou, neboť to přirovnání bylo výstižné a navíc mělo i básnické ambice. A byli praví, na to dám krk. Praví jako korunovační klenoty. A kde jste ji viděl? Zeptal jsem se. Kdo vám jej přinesl? Chlapík přihmouřil svá malá ptačí očka. Mým obchodům by asi moc neposloužilo, kdybych jim tady měl vytroubit jména všech jemnost pánů, se kterýma jsem měl co dočinění. Že jo? Ale no tak, Strako, usmál se Holmes významně. Vaše kumpány můžete jen stěží vydávat za jemnost pány, že ano? Tak, komu patřil ten pták? Dávám vám své čestné slovo, že nemám v nejmenším úmyslu jít s tím na policii. Straka zavrtěl hlavou. Slyšel jsem akorát, co jsem slyšel, o nic víc, řekl na to. Ten pták prej patřil chlápkovi, co se jmenuje Káhira. Je to řek. Pak, když se mu ztratil, spustil strašný povyk po celém světě. To bude zřejmě Aristophanes Káhira, poznamenal Mycroft se samolibým úsměvem. Podezřelý chlapík. V novinách se o něm píše vždy ve spojitosti s uměleckými díly a starožitnostmi pochybného původu. Vím akorát, že nabídnul obrovskou odměnu tomu, kdo mu tu sošku přinese, a že se ho nebude ptát, jak k ní přišel. A tak, když jsem viděl toho... No, zkrátka, když jsem viděl, co jsem viděl, napadlo mě, že bych o tom měl asi Káhirovi kápnout božskou, poněvadž s ním by si to jeden nerad rozházel. A řekli jste Káhirovi všechno, co mě? Si píšou, že jo. Nemám zájem probrat se jednoho pěknýho rána s podřezaným kejhákem, že jo? Včetně jména té osoby, jež k vám ptáka přinesla? Nemám šajn, jak se jmenuje, protestoval chlapík. Přines mě ho chlápek, který ho neznám. A ode mě si ho odnes jinej, který se taky mě nepředstavoval. Tak to v naší branži chodí. Po jistém naléhání nám oba popsal, a když byl hotov s popisem člověka, jenž od něj sošku převzal,
pohlédl jsem na Holmese s úžasem ve tváři. Popis muže, jemuž Starka ptáka předal, až nápadně seděl na Barnese, onoho vysokého, pochmurně vyhlížejícího sluhu Sira Everarda. Ale proč, uniklo mi. Nyní jsme již přešli od čaje k whisky se sodou, slunce zapadalo za šedivé londýnské domy a my seděli v kožených lanoškách, zahloubáni do luštění této spletité záhady. Z jakého důvodu by Sir Everard kradl sošku sám sobě? Neukradli sobě, odvětili oba Holmesové zároveň. Podívali se jeden na druhého a usmáli se. Z toho úsměvu byla patrná zjevná sourozenecká podoba, jíž jsem si nikdy předtím nevšiml. Přes Mycroftovu tloušťku a Sherlockovu hubenost oba bratři při pobaveném úsměvu stejně krčili horní red. Sherlock Holmes pokračoval. Ukradl originál, když se dozvěděl, že soška, se kterou celý život vyrůstal, je padělek. Někdo jej informoval, že drahokamy v jeho sokolovi nejsou pravé a on se rozhodl stůj co stůj získat pravého ptáka. Zde ve vyprávění pokračoval Mycroft. Zjistil, Bůh ví jak, že je jej vlastní Káhira a nechal jej ukrást z jeho kanceláře v Konstantinopoli. Ale proč by jej ukryl v Mohyle? Zvolal jsem, dokonale frustrován svou neschopností celé té zamotanici porozumět. Proč si ji prostě neodnesl domů a nevyměnil za sošku, kterou měl v tanečním sále? Protože o tom, že jeho pták je napodobenina, věděl ještě někdo jiný, odvětil Holmes. Jak by potom mohl vysvětlit, že se z bezcenných sklíček najednou staly diamanty, rubíny a smaragdy? Mohl říct, že osoba, jež ptáka označila za falzifikát, se mýlila, namítl jsem. Mycroft Holmes zavrtěl svou velikou hlavou. Nikoli, to nemohl, řekl, neboť ona osoba byla uznávaným odborníkem, jehož slovo zajisté mělo velikou váhu. A tou osobou byl? Rozhodil jsem rukama odevzdaně. Herr profesor Goodman z Magdalen College v Oxfordu. Pravil Holmes s důrazem na výslovnost německých souhlásek v profesorově titulatuře. Řekl nám přece, jak je rád, že po tolika zklamáních konečně vidí tu pravou sošku. To jen potvrzuje, že v minulosti viděl několik jejich napodobenin. A nyní je mrtev, řekl jsem a přeběhl mi mráz po zádech. Do týdne přinesly noviny zprávu, že Sir Everard Eddleton se na svém venkovském sídle stal obětí zvláště brutálního přepadení. Byl zabit pohrabáčem ze zadu ránou do hlavy. Místní policie prý byla v koncích, neboť mnoho malých a velice cenných předmětů zůstalo na místě netknutých, přestože každý zkušený lupič by zajisté snadno rozpoznal jejich hodnotu. Blázen, utrousil Holmes příkře. Ukradl sošku člověku, o němž věděl, že je to bezohledný a všehoschopný ničema, a za svou pošetilost nakonec také zaplatil. Noviny začaly halasně volat po zvýšené policejní ochraně. Kam to kráčí dnešní svět, ptali se, když dnes mohou na klidném anglickém venkově beztrestně zamordovat člověka v jeho pracovně. O sošce nebyla v novinách ani zmínka a čtenářstvo Mirroru se pouze dočetlo, že lupiči neodnesli téměř nic a zavraždili válečného hrdinu kvůli bezcenné drobnosti. Onen pochmurně vyhlížející sluha prchl k nelibosti policie, která doufala, že jí pomůže tento případ osvětlit, což znamenalo, že jej podezírala ze spolku s lupiči. Káhira má dlouhé prsty, poznamenal jsem. To bez pochyby, odvětil Holmes s ponurým úsměvem. Ale postarám se, aby si je ošklivě spálil, až se sošku pokusí ukrást podruhé. Vyděšeně jsem na něj pohlédl. Vy myslíte, že by mohl přijít? Znepokojně jsem se odmlčel a pohlédl na krbovou římsu, kde na mne pomrkával sokol, jakoby pobaven mou tupostí. Odkašlal jsem si. Vy myslíte, že by se mohl pokusit ukrást sokola z tohoto pokoje? Brzy přejde na to, že má pouhou napodobeninu, pravil Holmes a když si povšiml mého bezděčného pohledu ke dveřím, rychle dodal. Přijal jsem už jistá opatření, milý Watsone.
O paní Hudsonovou nemusíte mít obavy. Máte představu, kde by mohlo k něčemu dojít? To tu snad máme po celé týdny číhat ukrytí v tmavém koutě s pistolí v ruce? Podívejte se na stranu 6, odvětil můj přítel a vlažně pokynul rukou k novinám, ležícím na mém klíně. Tam, v rubrice Ztráta nálezů, jež patřila ve všech novinách k Holmesovým nejoblíbenějším, jsem si přečetl následující zprávu. Kdokoliv, kdo by mohl poskytnout informace o neobyčejné zlaté sošce ptáka cizího původu, nechť co nejdříve navštíví pana Sherlocka Holmese na adrese 221B Baker Street, Londýn. Značka Bohatá odměna. Takže jste se rozhodl pozvat lasičku do kurníku, poznamenal jsem. To, abych si vyčistil a naolejoval svůj revolver. Mělo to znít, jako by očekávání příchodu nechvalně známého, bezohledného zločince bylo nejen všední, ale také vítanou událostí. Ve skutečnosti mi však srdce začalo tlouci o něco rychleji a na čele vyrazily kapičky potu. Nemohl jsem se zbavit pomyšlení na nebohého profesora Gutmana a Eddletonův tragický skon. Toho večera jsme si po večeři krátili čas s partičkou whistu. Padal mi list, proto jsem byl v dobrém rozpoložení a ze všech sil se snažil zaplašit myšlenky na to, co mělo přijít. Když potom paní Hudsonová uvedla po schodech nahoru inspektora Lestráda, vyskočil jsem z křesla a veškeré mé předstírání klidu bylo to tam. Inspektore, jste připraven na dnešní hlídku? Inspektor si zamnul ruce a přistoupil ke krbu. Ovšem, že ano, odvětil bezstarostně. Sice bych ocenil, kdyby mne pan Holmes o tomto skvostu býval informoval o něco dříve, ale lépe pozdě než nikdy, doktore. Lépe pozdě než nikdy. Kolik sebou máte mužů, inspektore? Holmes stál ve dveřích s kabátem v jedné ruce a šálou ve druhé. Hlídají všechny vchody a všechna okna? Celkem 6, odpověděl Lestrade. 2 jsou vpředu, 2 vzadu a 2 na střeše. Jeho pohled se přesunul z ohně nahoru ke krbové římse. Jeho pravá ruka, jakoby ovládána svou vlastní vůlí, se natáhla po zlatém ptáku. Můj bože, pravil téměř s nábožnou úctou. V životě jsem již viděl pěknou řádku šperků, pane Holmesi. Smaragdové náhrdelníky, diamantové tiáry a jedno z těch ruských vejcí pokrytých rubíny. Ale něco takového jsem dosud nespatřil. To jen málo lidí, odvětil Holmes. Nyní je mi již jasné, proč je někdo ochoten i zabíjet, aby tu sošku získal zpět. Zavrtěl hlavou a postavil ptáka na místo. Stále jsem toho názoru, že jsem neměl poslechnout a poslat tu věc do britského muzea, aby ji tam pohlídali. Před Káhirou by nebyla v bezpečí ani tam, řekl Holmes. Vlastně by před ním na delší čas nebyla v bezpečí nikde. Já mohu dohlédnout pouze na to, aby se ptáka nezmocnili jistí Káhirovi přisluhovači, kteří jsou nyní v Anglii. Časem pošle další, ale s těmi se vypořádáme v pravý čas. Potom si obtočil šálu kolem krku a pronesl slova, při nichž se vždy zachvěl vzrušením. Kostky jsou vrženy. Byla to nevlídná noc. Vlhkost a mráz mi zalézaly až do morku kostí, když jsem stál nehybně a pozoroval, jak v mihotavém světle pouličních lamp tančí po ulici stíny. Hlídali jsme zde takto 3 hodiny a téměř jsem již necítil nohy. Chodidla, i když v pevných kožených botách, jsem měl jako betonové kvádry a do prstů mne štípal mráz. V uších mi zněly zvuky Baker Street.
I v této pozdní, nebo snad ranní, hodině tu klapala kopyta koní a rachotily kočáry. Úzkou ulicí se probírali špeditéři a pivovarské koně. Na povozech o sebe tloukly bedny a sudy. Dělníci na sebe pokřikovali, koně řechtali, smekali se kopyty po zmrzlé dlažbě a odfrkávali do vzduchu obláčky teplého dechu. Podíval jsem se nad ruchem, jenž v tomto velkém městě vládl i v tak nelidskou hodinu, zatímco většina lidí spala ve svých teplých domovech. Muži v plátěných čepicích a tenkých kabátech skládali z povozů do krámů zboží a prodavači v bílých zástěrách je od nich s ospalými úsměvy přejímali. Ulicí se potulovaly mňoukající kočky, jež zvláště jevily zájem o mlékařův povoz, jako by se tam scházeli každou noc, aby tu s kvílením škemrali a doufali, že pár kapek ukápne na chodník, kde je budou moci svými růžovými jazyčky slízat. Mou pozornost upoutal rychlý pohyb, jakoby pouhá hra stínů. Pohlédl jsem na střechu domu 221b a uviděl něco jako chlapeckou postavu, jež otvírala poklop vedoucí na zadní schodiště. Ukázal jsem na ni. Holmes přikývl a dal znamení Lestrádovi. Policisté se pokradmu přiblížili, připraveni vrhnout se na lupiče a chytit jej, jakmile se bude vracet zpět se svým lupem. Celým mým tělem zmítalo vzrušení, stejně jako krevním oběhem mého přítele koloval kokain, jak jsem si alespoň domýšlel. Položil jsem ruku na pažbu svého revolvéru a čekal v nepřirozeném tichu, v němž zněly blížící se kroky. Past byla nalíčená a pěkná. Tučná myška se už chystala zahryznout do návnady. Po 5 minutách se ozval hlasitý, vítězný výkřik. Máme ho. Na střeše stáli 2 uniformovaní policisté a každý z jedné strany držel za ruce malého lupiče. Zmítal se v jejich sevření, avšak marně. Přes rameno měl přehozený velký plátěný pytel, v němž měl podle všeho onu vzácnou sošku ptáka. Rozběhli jsme se s Holmesem z místa našeho úkrytu přes ulici k domu. Neviděl jsem, co se stalo v příštích okamžicích, avšak uslyšel jsem zdola výkřiky a zahlédl nahoře, jak ten malý človíček prchá a 2 vysocí policisté se jí s kletbami na rtech snaží dohnat. Utekl, vzal roha, ozval se pronikavý výkřik. Za ním, hoši. Tichá noc očila dupotem nohou, pokřikováním mužů jednoho na druhého a řechtáním koní v dáli. Človíček přeskočil jako cirkusový artista na střechu sousedního domu a těžší a vyšší policisté si netroufali jej napodobit. Dostaneme ho támhle dole, zakřičel kdosi přede mnou a několik policistů se rozběhlo k průchodu mezi domy. Však tam nahoře nevydrží na pořád. Zastavil jsem se a opřel, abych nabral dech. Bolest v noze byla nesnesitelná a řekl jsem si, že bych vlastně stejně nebyl při této honičce, co platný. Počkal jsem, až policisté lupiče sami obklíčí a zatknou. O několik minut později přede mne předstoupil Lestrade a mnou si spokojeně ruce. Dostali jsme ho, řekl s pochopitelnou hrdostí v hlase. Pohlédl jsem do ulice a spatřil šik policistů, jak k nám přivádějí malého, jakoby fretkovitého chlapíka s rukama v poutech. Když přišli blíže, poznal jsem tu vychytralou tvář a pichlavé oči. Straka. Sepejš jemnost, pane, a brý ráno, doktorku. Jak se dneska mají? Uklonil se drze ten chlapík, jako bychom se setkali při promenádě na Pall Mall. Jeho samolibý úsměv a bezstarostné chování mi mělo dopředu napovědět, co jsme zjistili, když jsme překupníka prohledali. Ptáka u sebe neměl a objemný pytel, jenž nesl přes rameno, neobsahoval nic více než staré šatstvo svázané do uzlu. Kam si ho schoval? Obořil se na něj Lestrade. Uchopil jej za klopy a zatřásl s ním. Hodil si ho do okapu, co? Holmes zamručel. Kolik jste říkal, že jste sebou měl mužů, inspektore? 6, odvětil Lestrade s náznakem podrážděnosti. Ale na tom nyní tak docela nesejde. A nebo snad ano?
A kolik je jich tu nyní? 6, odvětil Lestrade a poté si uvědomil, kam tím Holmes míří. Obrátil se ke svým mužům. Kdo z vás byl na střeše? Nikdo neodpovídal. Dívali se jeden na druhého, krčili rameny, šoupali nohama, avšak nikdo z nich se neznal k tomu, že by patřil k těm, kdo straku zatkli a poté jej nechali utéct. Začínalo mi svítat. Obrátil jsem se k Holmesovi. To nebyli policisté, že? Zavrtěl hlavou. Káhirovi lidé. Poslali Straku, aby se vplížil k nám do pokoje a ukradl ptáka. Poté předstírali, že jej zatkli. Vzali od něj ptáka a pustili jej, jakože jim unikl. Takže zatímco my jsme to celé nečinně sledovali, neboť jsme se domnívali, že policie lupiče zatkla. On jednoduše předal lup do rukou těch, kdo si jej najali. Holmes upřel své přísné šedivé oči na Straku. Nyní s pravdou ven, Strako, že jsi měl v této komedii sehrát roli návnady. Nechal jste se chytit o němi 2 falešnými policisty, jim jste ptáka předal, aniž bychom vám v tom mohli zabránit. Nemůžou dát někoho do lochu za vloupání, když u něho nenajdou nic kradenýho, jemnost pane, řekl na to Straka bezstarostně. Na nejvýš mě můžou zašít za neoprávnění vniknutí do cizího baráku, ale za to není žádnej velký flastr, když to srovnám s nějakýma z těch, co jsem si už odkroutil. A navíc jsem si jist, že jste dostal také náležité odškodné, souhlasil Holmes. Když už o tom je řeč, jemnost pane, vždycky jsem měl v oblibě pěkný, blejskavý věcičky. A i když nemá valnou hodnotu, taková věcička se bude nad krbem v mým obejváku v Souhou pořád zatraceně dobře výjímat. V náhlém osvícení jsem pohlédl na Holmese. To přece není... Můj přítel se neubránil pobavenému, potlačovanému smíchu a na to se ozval Lestrade. O čem to mluví a co na tom nacházíte tak zábavného, pane Holmesi? Dostal tu napodobeninu, vysvětlil jsem mu. To byla jeho odměna. Káhirovi lidé mu slíbili, že pokud pro ně ukradne pravého sokola, dají mu jeho napodobeninu. Jenže ten pták patřil zestulému Siru Everardovi Eddletonovi, protestoval Lestrade. Jde o zcizený majetek. Pochybuji, že by Siru Everardovi nyní k něčemu byl, pravil Holmes. Přiznejme si to, Lestrade. Nechali jsme se skutečně napálit a zde náš přítelíček si svou odměnu vysloužil. Zaplatí ovšem několika lety strávenými ve Wormwood Scrubs za vloupání. Nebudete se tudíž vracet na Scotland Yard docela s prázdnou. Ptáček tedy uletěl. Pokud někdy tento případ rara avis svěříte papíru, mohl byste jej nazvat Tragédia Sira Everarda, neboť vypráví především o jeho strmém pádu, navrhl Holmes. Čestný muž, jenž klesne na úroveň chamtivce, lháře a vraha. To je příběh, při němž bude všem poctivým lidem tuhnout krev v žilách. A celé to začalo jedním podivným nálezem v prastaré britské mohyle, poznamenal jsem. Ale uplyne ještě mnoho času, než se tento příběh odvážím svěřit papíru, neboť svět podle mě ještě není připraven na zprávu o tak vzácném uměleckém díle. Pokud bych se o tom klenotu zmínil, vedlo by to jen k dalším podvodům, krádežím, proradnostem a zabíjení. Domnívám se, že bude nejlépe, když to zůstane naším společným tajemstvím. Holmes zavrtěl hlavou. Nepochybuji o tom, že máte pravdu, pravil. Stejně však nepochybuji ani o tom, že svět o maltéském sokolu neslyšel naposledy. Caroline Wheatová je známá svou sérií právních záhad, jejíž hrdinkou je advokátka Cass Jamesonová, ačkoliv v posledních letech se věnuje především přípravě antologií povídek, mezi něž patří i nedávno vydaná sbírka Ženy před soudem. Vyučovala psaní detektivních příběhů na New School v New York City a právní literaturu na právnické fakultě v Brooklynu. Je členkou dobrodruhů Sherlocka Holmese s titulem The Penang Lawyer.
Asi před 100 lety se objevilo tvrzení, že Sherlock Holmes je jedním ze 3 nejslavnějších lidí, kteří kdy žili. Druzí 2 byli Ježíš Kristus a Harry Houdini. Někteří odborníci se domnívají, že je to fiktivní postava, ale takové tvrzení je vyloženě absurdní. To, jak detektiv vypadá a čím se živí, přece ví každé školou povinné dítě a většina jich umí také vypočítat jeho obdivuhodné vlastnosti. Vysokého, štíhlého muže s orlím nosem, který nosí loveckou čepici se 2 štítky a dlouhou pláštěnku, znají ve všech koutech světa. Jako hlavní postava nevystupuje jenom ve skvělých povídkách popisujících detektivní případy, které zaznamenal jeho přítel, spolubydlící a životopisec, doktor John H. Watson, s přispěním literárního agenta Sira Artura Conana Doyla. Ale můžeme se s ním setkat i na divadelních prknech, v televizi, rozhlase i nesčetných filmech. Slavní badatelé, profesionální spisovatelé i pouzí amatéři o něm napsali přes 25 000 knih, povídek a článků. Proto není divu, že o něm vzniklo tolik parodií a pastišů. A to od vážně míněných pastišů od význačných autorů. Neméně dobré povídky od méně známých obdivovatelů slavného detektiva a některé velmi špatné parodie, které se nevyznačují moc literární, ale spíše historickou hodnotou. Chvála bohu, bývají dosti krátké. Sbírek těchto povídek vyšla řada. První a největší nesla název Nehody Sherlocka Holmese, Misadventures of Sherlock Holmes, a vyšla v roce 1944. Uspořádal ji Ellery Queen, vynikající průkopník tohoto žánru, jehož nejlepší antologie, 101roční zábava, báječné detektivní povídky 1841 až 1941, z roku 1941, Dle Queenova vkusu z roku 1946, Žena svého druhu z roku 1943 a jiné, patří mezi stěžejní díla detektivní literatury. Dalšími badateli a obdivovateli Sherlocka Holmese, jejíž knihy přinesly vzácné a dosud neznámé materiály týkající se holmesovské problematiky, jsou například Robert Eddy, Richard Lancelin Green, Charles Press, Marvin Key a Mike Ashley. Sherlock, rodiče mu málem dali jméno Sherrinford, se narodil 6. ledna 1854 na Mycroftově statku. Stejně se jmenuje jeho starší bratr v yorkshireském North Ridingu. První případ, který dostal název Gloria Scottová, The Adventure of the Gloria Scott z roku 1893, vyřešil už ve 20 letech na studiích v Oxfordu. Po absolutoriu se stal prvním detektivním poradcem na světě a v tomto povolání se trval příštích 23 let. V lednu 1881 hledal Holmes spolubydlícího do nového bytu nad Baker Street 221b a přítel ho seznámil s doktorem Johnem H. Watsonem. Než se dohodli, že spolu budou bydlet, jeden druhému prozradili svoje slabosti a chyby. Když mám špatnou náladu, dovedu mlčet několik dní, prohlásil Holmes. Kouřil také silný tabák a prováděl chemické pokusy, které hodně páchnou. Zapomněl se však zmínit, že má rád kokain. Ačkoliv zkroušeně přiznal, že při přemýšlení rád vrže na housle, ukázalo se, že hraje velmi dobře a dokáže svou hrou uklidňovat Watsonovi podsuchané nervy. Watson se svěřil, že má bulldoga, kvůli slabým nervům nesnáší hádky, rád vstává, kde ho napadne a je neuvěřitelně líný. Když mi nic nechybí, je těch neřestí víc, ale tohle jsou zatím ty hlavní, dodal. Muži se brzy spřátelili a Watson pak případy svého spolubydlícího zapisoval, a to často k jeho nelibosti. Holmes totiž senzační historky a melodramata nesnášel a zastával názor, že pokud se už mají detektivní případy zveřejňovat, měly by se čtenářům předkládat jako prostá cvičení v chladné logice a deduktivním uvažování. Holmes vládne nejenom vynikajícími deduktivními schopnostmi, ale má i velmi vysoký intelekt.
K širokému okruhu jeho znalostí patří mimo jiné anatomie, chemie, matematika, britské právo a literatura, zabývající se zločinem. Ale neskrývá, že se nevyzná v astronomii, filozofii a politice. Publikoval několik význačných děl na učená témata. O rozdílnosti popelů z různých druhů tabáku, o vlivu povolání na tvar rukou, o polyfonních motetech Orlanda de Lasso, studie chaldejských kořenů kornwallské větve slavné kelčtiny, magnum opus, praktická příručka o včelařství s přihlédnutím k oddělení královny, čtyřsvazkové dílo, celé umění detekce, dosud na publikaci čeká. Jestliže potřebuje informaci, kterou jeho mozek neobsahuje, podívá se do pečlivě vybavené knihovničky, sestávající ze specializovaných příruček a několika obyčejných knih. Při pátrání pracuje pouze s fakty a ignoruje všechno, co považuje za nadbytečné. Svůj názor na vzdělání vysvětluje následovně. Já si představuju, že lidský mozek je zpočátku jako malé, prázdné podkroví a vy v něm máte uskladnit nábytek, který jste si vybral. Hlupák sebere kdejaké haraburdí, které mu přijde do ruky, a tak na vědomosti, které by mu byly užitečné, už nezbývá místa, nebo je musí zaházet jinými věcmi, takže je jak těživ nenajde. Je omyl myslet si, že ta maličká místnost má gumové stěny, které můžeš roztahovat do nekonečna. Věřte mi, jednou se stane, že každá nová vědomost vám vypudí z paměti něco, co jste si kdysi pamatoval. Holmesovu výjimečnou inteligenci doplňuje atletické tělo. Protože je velice hubený, vypadá vyšší než na svých 180 cm a orlí nos a pronikavé oči s ostrým pohledem mu dodávají dravčí vzezření. Často Watsona překvapí svou silou a mrštností. Je vynikající boxer, šermíř a umí se ohánět i dřevěnou holí. Když se však u Reichenbachských vodopádů ve Švýcarsku pustil do boje na život a na smrt se svým největším nepřítelem, zločinným profesorem Jamesem Moriartym, měl co dělat s rovnocenným soupeřem. A tak nakonec spolu s ním spadl z útesu a byl prohlášen za mrtvého. Smrt ochránce práva a zákona oplakávala celá Anglie, ale roku 1894, 3 roky po své údajné smrti, se Holmes vrátil. Jak se ukázalo, při pádu nezahynul a využil příležitosti, aby oklamal své protivníky z podsvětí. Přijal totožnost norského cestovatele Sigersna a navštívil mnoho koutů světa, včetně New Jersey, kde měl zřejmě milostnou aféru s jedinou láskou svého života, Irene Adlerovou, a Tibetu, kde se od Dalajlámy dozvěděl tajemství dlouhého žití. Když slečna Adlerová, krásná a slavná, operní pěvkyně, s níž se Holmes poprvé setkal ve Skandálu v Čechách, v roce 1903 zemřela, Holmes odešel se starou hospodyní Martou Hudsonovou na odpočinek a na jižních svazích Sussex Downs pěstoval včely. Před první světovou válkou znovu krátce pracoval, ale od té doby se už věnoval poklidnějším zálibám. Přežil všechny, kdo se nějakým způsobem podíleli na případech, které kdy řešil. Kromě Mycrofta, Watsona, Moriartyho, Irene Adlerové a paní Hudsonové patří k vedlejším postavám jeho příběhů sluha Billy, který v čísle 221b občas uváděl návštěvníky. Mary Morstanová, jež se později provdala za doktora Watsona. Bezprizorní chlapci v čele s Wigginsem, kteří za drobné scháněli Holmesovy informace. Lestrade, neschopný inspektor ze Scotland Yardu. Inspektor Stanley Hopkins, který byl o něco bystřejší. Gregson, podle Holmese, ze Scotland Yardu nejchytřejší. A plukovník Sebastian Moran, druhý nejnebezpečnější muž v Londýně. První příběh o Sherlocku Holmesovi, studie v Šarlatové, se původně objevil v Beaton's Christmas Annual pro rok 1887 a v knižní podobě ho vydalo nakladatelství Ward, Lock and Company v Londýně roku 1888. S prvním americkým vydáním přišel J.B. Lippincott and Company
roku 1890. Holmes má pomoci Scotland Yardu při tom, co se stalo v Lauriston Gardens číslo 3 a co inspektor Tobias Gregson nazve něčím velice nepěkným. Byl zavražděn Američan jménem Enoch J. Drebber a policie má pouze jedinou stopu. Slovo rache, napsané krví na stěně. Gregson se domnívá, že pachatel chtěl napsat jméno Rachel a nestačilo ho dokončit. Ale Holmes má za to, že jde o německý výraz pro pomstu. Brzy na to se najde mrtvola Drebberova soukromého sekretáře Stangersona a nad ní také krvavé slovo. Dlouhá střední část knihy, pojednávající o mormonech, je pouze neobvyklá reminiscence. Podpis 4 se poprvé objevil v Lippincott's Magazine v únoru 1890. Téhož roku vydal Spencer Blackett první anglické knižní vydání a první americké poslal P. F. Collier na pulty knihkupectví roku 1891. Do Baker Street 221b přijde požádat o pomoc hezká mladá dáma Mary Marstenová, která naprosto okouzlí doktora Watsona a nakonec se stane jeho ženou. Je dcerou kapitána indické armády, který záhadně zmizel před 10 lety a od té doby o něm nikdo neslyšel. 4 roky po otcově zmizení dostala slečna Marstenová anonymní dárek. Obrovskou perlu a od té doby dostává každoročně novou. Holmes s Watsonem ji doprovodí na schůzku s výstředním mužem jménem Thaddeus Solto, dvojčetem druhého z bratrů Bartolomewa a synem majora, který byl jediným přítelem kapitána Morstena v Londýně. Holmes se vydává hledat fantastický poklad a brzy se seznámí s Jonathanem Smallem a jeho pomocníkem Tongou. Skandál v Čechách poprvé zveřejnil The Strand Magazine v červenci 1891. V knižní podobě se objevil v příbězích Sherlocka Holmese. První povídka, v níž se Holmes objeví, se představuje ve válce rozumu s dámou a žádný těžký zločin neřeší. Český král má poměr s operní pěvkyní Irene Adlerovou a když se ji rozhodne opustit a vzít si ženu z královské krve, Irene mu pohrozí, že vyvolá mezinárodní skandál. Holmes má najít kompromitující fotografii, kterou chce pěvkyně poslat rodině budoucí nevěsty. Irene Adlerová ho přelstí a on ji za to nikdy nepřestane milovat. Ve psu Baskervillském je na Dartmoorských Batech v Devonu nalezen sir Charles Baskerville z Baskerville Hall. Na místě se nevyskytují žádné stopy nasvědčující tomu, že se stal zločin, ale mrtvý má obličej skřivený hrůzou. Doktor James Mortimer požádá Holmese o pomoc, aby ochránil mladého dědice panství Henryho Baskervilla. Watson se na nehostinná blata vydá sira Henryho střežit, ale krásná sestra místního botanika Beryl Stapletonová ho varuje, aby se vrátil do Londýna. Slyšela totiž na kraji obrovských grimpenských bažin kvílení, při němž tuhla krev v žilách a rozpoznala ho jako legendární vytí baskervillského psa, který větří kořist. Příběhů o Sherlocku Holmesovi napsal Arthur Conan Doyle 60, ale jiní autoři jich napsali více než 100krát tolik. 2 Holmesovské parodie pocházejí dokonce přímo i z Doylova pera. Holmes je mediální superhvězdou dodnes. V podání Roberta Downeyho Jr. se objevil ve 2 celosvětově úspěšných filmech. V televizním seriálu BBC s názvem Sherlock ho stvárnil Benedict Cumberbatch a v neobyčejně oblíbeném, již několikátým rokem natáčeném seriálu CBS, jak prosté, ho hraje Johnny Lee Miller. Doktora Watsona zde zastupuje Lucille Yu. Slavného detektiva milovali čtenáři v mnoha zemích, ale našli se i takoví, které nenadchl, a za nějakou dobu se k ním přidal i sám Doyle. Dospěl k názoru, že by mohl napsat mnohem lepší věci. Holmes se už měl pokrk a tak ho i se zákeřným profesorem Moriartym svrhl z Reichenbachských vodopádů. Smrt svého nejslavnějšího hrdiny vylíčil Doyle v povídce Poslední případ, kterou zveřejnil časopis Tidbits
15. prosince 1900 a kterou doprovázelo úvodní vysvětlení redaktora. Původně vyšla pod názvem Conan Doyle vypráví, jak to doopravdy bylo se Sherlockem Holmesem. Později jako Nevkusná smrt a Conan Doyle vypráví, jak to doopravdy bylo s koncem Sherlocka Holmese. Jak je dobře známo, autor naštěstí podlehl tlaku veřejnosti a Holmes se znovu vzkřísil ve 2 dalších románech a 630 povídkách.